Jarda Šturma po výhře 2-1 nad HM. Jardo, šťastná výhra, nebo jaká to je výhra? Tak hlavně, že to je výhra. No. Já při takových zápasech už tady asi moc dlouho nebudu, no, protože to bude pro mě a pro pana Hebouseho asi bude muset přijet sanitka kvůli srdečnímu kolapsu. No, myslím si, že jsme vyhráli se štěstím, ale myslím si, že zaslouženě, protože těch gólovek jsme měli víc. Měli jsme rozhodnout, už tou penaltou to měl Poláček sklidnit. Měli jsme vést 2-0, pak jsme teda měli i štěstí, kdy soupeř netrefil z malého vápna hlavičkou téměř odkrytou branku, takže ale myslím si, že těch šancí jsme měli víc, ale prostě, jak jsme minule chválili na Čavce, že nám to tam padalo, tak tentokrát nám to tam teda skoro vůbec nepadalo, spíš vůbec, než skoro. No. Přitom jsme šli do vedení a mohli jsme se uklidnit a mohli jsme v podstatě čekat, co nás soupeř vymyslí. To je pravda, akorát prostě jsme to nepotvrdili hned tou penaltou a mělo být 2-0 a říkám, tam byly i jiné šance, které jsme měli uklidit do kasy a bylo v tu chvíli mělo být po zápase. No. Bohužel, proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? Věřil jsi, že v závěru tam nějakým způsobem ještě dotlačím ten gol? Tak já věřím vždycky, protože tak to bych byl asi špatný trenér a hlavně jsem věřil, protože jsem si vzal vítěznou košili z minula, takže... Jak hodně jsme se Jaroušku tímhletím přiblížili k záchraně? A tak já myslím, že já doufám, že jo, no, ještě minimálně 3 body potřebujeme, ale zase to rozlucování pro nás moc příznivý není. Máme teda doma z Braslav, ale jedeme na Libuš a jedeme do prvních Královic, to jsou první 2 týmy v tabulky, takže rozlucování pro nás nic moc, ale věřím tomu, že když se podaří ještě 3 body, tak že budeme zachráněni. Já děkujem. Taky.